Králík advárny na čokoládu je jeden z mých oblíbených filmů. Kámo, jak já bych byl strašně moc rád, kdybych se někdy v životě do té továrny mohl kouknout. A nebo aspoň ochutnat tu vonkovou čokoládu. No a jelikož to není realita, tak bohužel si budu muset udělat svoji vlastní čokoládovnu. Čus, jsem Šifrýka a dneska tady Šifrýko. Dneska lidi tady máme hru, ve které si vytvoříme svoji vlastní továrnu na čokoládu. No bo ne, že tak úplně továrnu, ale bude to prostě firma, ve které budeme moci dělat nějaký všemožný různý jako věci z čokolády. V té hře prostě jednoduše budeme mít prostě svoji vlastní firmu, ve které budeme moci dělat svoje vlastní cukrovinky a vlastně i třeba všechno ostatní jinýho. Jsem o to osobně docela dost zvědavý. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě lidi like jako vždycky. Napište mi když tak do komentářů, jestli máte taky strašně moc oblíbený ten film s továrnou na čokoládu. Protože sorry, Králík a továrna na čokoládu je fakt můj strašně oblíbený film, i Maky oblíbený film. Trošku nedávno jsme na něj zrovna koukali, takže to je docela taký funny. Nic, ale jsou to i státně vrhnout lidi, pojďme se tam mrknout. Máme tady kvídlo kuchaře, takovýhleho týpka, který v podstatě bude právě jakoby dělat něco s tí čokolády. Takže si můžete všimnout, že bude asi vydělávat pořádný jako docela peníze, ale budeme to tady asi nejspíš asi upgradeovat, uvidíme. Nicméně teda nevím, kam teda teďko ty lidi chodí. Jasně, oni teda chodí teďko sem a oni teda potřebují nějaký věci. Jo, počkej, já to tady vidím. Já teďko vlastně dávám jakoby, oni se mi automaticky vyrábějí právě nějaký jakoby věci. Jsou tu teda jako nějaký bochánky s čokoládou, což je docela zajímavý. No a tohle to teda musím teda mu dát sem teda naházet. A oni vlastně automaticky si to ty lidi berou a rovnou to teda jako rozvážej asi někam teda do pekáren, což na jednu stranu ne, že ne, ale to je docela fajn. Pojďme samozřejmě tady sebrat nějaký peníze, hele, buy a new pastry shop. Počkej, já jsem si, to, odemknu už rovnou na začátek něco novýho. Oh, jakože fakt, že jo, počkej, my jsme si upgradeovali teda naší úplně továrnu a přesunuli jsme se kompletně jinam. Kde my teďko můžeme dělat nějaký tmavý bochánky, tak to je velmi dobré, hele, pojďme to teda dát sem. A vlastně ta továrna automaticky mě to začne teda předělávat na tyhle ty tmavý čokoládový bochánky, což je velmi, velmi dobré. A my vlastně teďko v tuto chvíli už můžeme i tyhle ty tmavý bochánky vlastně v tuto chvíli prodávat. Což je velmi dobré, hlapčka, já se teda dám i tyhle ty. A rovnou to teda můžeme prodat, jo, takže počkej, počkej, on možná toho chce víc, nebo těžko říct. A hlavně jsem zvědavý, jestli potom teda budeme moci nějak, jakoby teda to i nějak víc upgradeovat, nebo ne. Tohle tomu jsem teda docela dost zvědavý, protože zatím to tady teda není nějak jako extra jako vysvětlení. Počkej, já to musím dát sem, aby se mi to automaticky teda nějak jakoby předělalo. Dělá se to teda celkem ještě jako pomalu, ještě by to teda chtělo trošičku zrychlit, ale jinak jako úplně totálně v pohodě. Vidíte sami, že furt neustále jako vydělávám hromadu peněz, což se mi strašně líbí. A za chviličku už budu mít zase 3 hvězdičky a budu se moc přesunout úplně kompletně jinam. Takže máme to! Můžeme mít teda jinam. Pojďme se na to mrknout. Za 2000 si můžeme odemknout teda nějaký další jako level, jo. Takže v tuto chvíli zatím teda nemám dostatek peněz. Počkej, Max here, ok, to nechci, to je reklama. V tuto chvíli teda pořád nemáme dostatek peněz, což na jednu stranu je celkem docela škoda, ale tak já věřím tomu, že to nějak jako zvládneme, což teda to naházím sem. Pak si vezmu samozřejmě ještě nějaký ty bílý a dáme to samozřejmě sem. Yes! Prostě musíme to prodávat, jako. Musíme mít prostě 2000, jinak jsme úplně totálně v řití. Hele, pojď prodej to, yes. Kámo, už mám 2 litry, no, tak to jsem třeba vůbec nečekal, až to bude takhle rychle. Věří, máme tady teda další level, máme tady třetí level, kde už teda koukám, budeme moci i něco upgradeovat. To už bude opravdu super. Pojďme teda sem, tady teda už teda děláme jakoby wafle, což je docela zajímavý. Má tak jako na tím přemýšlím, proč se ta hra jmenuje jakože čokoládovna, že jako v podstatě bude mít svou vlastní čokoládovnu. A ve finále nic z čokolády tady zatím neděláme. Maximálně jediné, co jsme dělali z čokolády, tak byla ta čokoládová náplň, co jsme teďko měli v minulém jakoby obchodě, že jo, to je docela divný, no, tak ale uvidíme, jsem celkem zvědavý, protože osobně já jsem očekával, že to teda bude opravdu něco ohledně čokolády, ale zatím teda nic s čokoládou mě přijde, že to nemá nic společného. Ale nevadí, jo, jako co se dá dělat, ta hra to prostě takhle jako prezentovala, tak takhle já prodávám, jednoduše. Ale nevadí, hele, máme teda teďko 2400 a teďko už bychom teda mohli konečně upgradeovat, takže pojďme teda koupit tady nějakou první věc, jasně. Takže máme tady teďko teda dvě vlastně, no jak to vysvětli, co to je sakra? To je prostě sporák, ale jak sporák může tohoto vytvářet, to nevím, no prostě dva sporáky, co nám tady vytváří prostě nějaký věci, takže pojďme já teda sem tohle, to můžu koupit taky a můžeme to rovnou teda taky naplnit, rovnou i za tu tisícovku to můžeme koupit a rovnou vzadu, ne, počkej, já můžu někoho najmout už, yes! No tak to je super, to jsem nevěděl, že už můžeme najímat lidi, to jsem za to velmi rád, protože jako, sorry, počkej, dáme kuk šefa, yes. Takže budeme mít nějakýho týpka, který nám tady bude asi dělat už konečně, oh, počkej, kam to chodíš? WTF?
Hele, vidíte ho, on chodí neustále sem a tam, takže o to, že on chce ty věci někam dávat, ale bohužel teda jako neví kam, protože zatím tam nemáme nic odemknutýho, já už to úplně tak vidím. Ale v pohodě, jo, já teda si teďko naberu peníze a když tak to teda nahoře koupíme, ono to teda stojí 1000, což už tu chvíli teda máme. A můžeme to teda tady koupit a on už to teda sem bude donášet, yes! On to teda nosí teda neustále sem a chce, aby se z toho teda staly právě jakoby čokoládový wafle, což ne, že ne, ale... No, celkem bych si dodal. Úplně v pohodě, tak pojďme prodat tyhle ty čokoládové wafle. Já myslím, že tyhle ty čokoládové wafle na 100% budou dražší než tyhle ty klasický, protože přece jenom máte tam nějakou tu hodnotu, že zase se k tomu něco přidalo, takže věřím tomu, že to prostě bude stát více. Jinak, ale teda za 10 000 můžeme pokračovat dál. 10 000 to bude teda docela podle mě těžký jako nějak udělat, ale nějak to dáme, věřím tomu. Nicméně, ale za 1500 už si můžu koupit nějakýho týpka, který mi to bude neustále nosit sem a já vlastně už stačí jenom, když já budu takhle tady stát, sbírat peníze a to je všechno, takže vlastně máme vyřešeno, máme úplně totálně pořešeno, vlastně já si můžu koupit i vlastně nějakýho týpka, který mi bude vydělávat peníze a já tady vlastně už nemusím dělat vůbec nic, jo, já jsem si najmu na všechno lidi a jsem happy, takže v tu chvíli už jenom opravdu čekám na to, nech se mi vydělají vlastně těch 10 000, takže úplně totálně jako pohodička. Nevidím v tom žádný problém a jo, já myslím, že to máme během chvilky, protože už mám 12 litrů, wow. Takže kupujeme další lokaci, ou, oh, kámo, to vypadá velmi dobře. Tady tentokrát koukám, že děláme takovýhle dortíky, OK, nebo já nevím, jestli to jsou dortíky, ale vypadá to jako dortík, nebo nějaký koláč. Takže velmi dobré, myslím si, že to je fakt dobrý. Můžete mi se nějakrát vysvětlit, co to já tady tato wafle ve vzduchu? To je trošku divný, ne? Nicméně já si můžu samozřejmě hned na začátek koupit samozřejmě druhý ten sporák, aby mi to automaticky dělalo rovnou teda jako víc těch koláčů, což je velmi dobré. Rovnou to teda můžu dát i sem. Nice. A rovnou jsme mohli koupit i tady tohleto další, aby se to ještě mohli dávat i jako dál. No ale potřebuju na to peníze. Počkej, můžu za 2000 nemůžu ještě. Potřebuju více peněz, potřebuju trošičku jako ještě prodávat a pak samozřejmě i to bude víc, to bude hodně teďko. Oh, 5000, kámo. OK, za 4000 si koupíme toho šéfa, to by mohlo být dobrý. Již a on to zase nosí úplně kompletně jinam a já to můžu koupit jenom za reklamu. To si děláš legraci. To ne, proč to můžu kupovat jenom za reklamu, to ne, kámo, takže já teďko nebudu mít žádný věci, protože on to neustále bude nosit jako tam do té lokace se za reklamu, to si ze mě děláš legraci, něco jsem mu tam nakradl, takže pohodička, snad doufám, no, OK, hele, pohoda, jo, potřebuji ještě, abych to teda naházel ještě tam dopředu, protože oni tam teda docela dost teďko čekají, ale pev pohodě, už to tady máte, takže pev klídu, já to teďko tady můžu hezky takhle kupovat, nebo kupovat. Prodávat, to je to správné slovo. Vejdeme, kolik potřebuje? 25 000 na to, abych mohl teda do další zóny, jo, jasně, nevadí, vůbec nevadí, úplně totálně v pohodě to dáme, naše továrna v úzovkách na čokoládu to zvládne, já tomu věřím. Ale teď bych to teda viděl na to, že koupíme teda za 4 000 ten velký upgrade tady nahoře, tak schválně to bude, jestli mu to teda bude sem dávat, yes, dává to sem, a nebude to dávat do té lokace, co tady ta reklama, děkuju. No ale zase to sem chce dávat, když má ten fakt idiot, to je hrozný. No, za to dopadne ještě nějak dobře. Hele, za 6 000 můžu koupit nějakýho číšníka, takže pojďme ho koupit. Číšník by to teda měl roznášet už konečně teda i sem. Takže děkuju. Počkej, jo, tady je tady dobrý, jo, co si říkal, že to není. No a rovnou bychom to teda mohli tady nějak potom teda dole upgradeovat, abychom teda mohli tady mít a nemuseli jsme se nějak o to vůbec starat, ale ještě asi chvilku jako budeme čekat a tady budu asi nejdřív jako brát ty peníze, že jo. Když teda 5 000 ho to stojí 6, nebo kolik, že přesně to 4 000, tak to je dobrý, tak můžu koupit další, to je dobré. A další za 6 000, jo, takže nevidím v tom žádný problém, prostě teďko už stačí jenom fakt vydělávat peníze a máte prostě za vodou, jo, nemusíte vůbec nic řešit, káso, 10 litrů už mám, počkej, já to chci koupit všechno, hele, šup, mám to, nice, a rovnou i tady nějaký od toho týpka, který by to tady teďka nějak řešil, to je za 8 litrů, jasně, ale to už mám, ty krása, to je šílený, ty tak rychlý, wow, ok, to bych vůbec třeba nečekal, že půjde takhle rychle, ale v pohodě. Hele, já to vidím jednoduše, je škoda, že tady nemáme nahoře teda ten další upgrade za free, je to fakt škoda, ale jo, teď už mi jenom stačí prostě vydělávat peníze, to je všechno. A že to teda moc dlouho teda netrvalo, jo, najednou 27 litrů, ty kráso, to je úplně šílený, jak je to rychlý. Jako, já jsem strašně rád, protože ta hra je jedna z takových těch, jako, že to tady prostě jako většinou dlouho trvá a najednou ničeho nic, prostě tady to netrvá vůbec dlouho a mě to hrozně baví. Ale dobrý, tentokrát teda děláme croissanty, opravdu jako
Akorát jsem bych si možná dneska dal ty krása, to by mohlo být dobrá. A zase něco za reklamu. A zase za reklamu, to si děláš ze mě legraci, ježiši. To mě teda docela vytáčí, že jsou takhle věci za ty reklamy, ve kterých vlastně vám se to prostě neotevře normálně. To mě přijde úplně totálně jako retardovaný. Pochopil bych, kdyby tady byly věci, které prostě se vám odemknou jako za hodně peněz. Ale i třeba za tu reklamu, jo, ale ne, to tady takhle nemáte, to je fakt jako úplně totálně na palici. Vy prostě musíte tam tu reklamu dát a je jim to úplně totálně jedno, ježiši. No nevadí, hele. Croissanty, pojď tam ty croissanty, jo, dobré, lidi si to už takhle hezky berou. A jo, já už bych měl mít za chvilku na nějakýho teda toho šéfa, za 18 000 by to nemělo snad tak dlouho už trvat. Takže toho šéfa asi v tu chvíli teda kupovat zatím nebudu, protože je celkem zbytečný, protože to nemá kam jako odnášet, jo. Takže asi koupíme teda nejdřív nějakou první věc za 12 000, že se mi to bude odmykat tady. Spíš tady 24 000 bych to možná viděl, to by mohlo být teda jako asi lepší, si myslím. Takže jo, 28 už mám 24, takže pojďme to tam dát. Takže bude zase čokoládový croissant, kámo, čokoládový croissant, ty mám rád, čokoládový croissant, ty jsou prostě, prostě to chceš, čokoládový croissant, ty jsou super. Pokud se vám taky lidi jako líbí čokoládový croissant, nebo pokud tě máte rádi, tak mi to když tak napište do komentářů, aspoň budu vědět, že na tom nejsem sám. Hele, mám 18 litrů, takže abych to viděl asi na to, že koupím teda toho šéfa, aby ten šéf mi to začal teda nosit tady do této továrny. Takže jenom koukám, že montečko je trošičku jako mimo, že to chodí jako sem tam. Jo, o co že bude chodit jako tady na tu stranu a tam na druhou stranu, jasně, a on se mu to tam dává automaticky. Rozumím, to v tom nevidím žádný problém, takhle by to mohlo být v pohodě. Já už hezky nesu nějaký čokoládový croissanty a je to tam, dobré. Hele, teď jsem fakt zvědavý, kolik dostaneme peněz za to, jako jestli to bude vydělávat hodně peněz nebo ne, vypadá to, že jo. Za jeden croissant dostáváme 1620, kámo, to je nádhera, čučáto, těch peněz, jenom 37 litrů. OK, takže koupíme tohohle čišníka, ať mi to sem teda dostá, někdo teda donáší a nemusím se o to vůbec starat. A co bychom mohli koupit dál? Já bych to možná viděl na to, že bychom asi v tuto chvíli teda jako nakoupili něco tady z těch 12 000, jasně, aby se mi vydělávali teda další croissanty. Jo, to by mohlo být velmi dobré. Jenom teda doufám, že to potom budu moct dát někam jinam, no, nějak to budeme ještě muset pořešit. Za 40 000 kámo to teďko prodat můžu opravdu hodně, takže to je fakt skvělý. Nicméně, tamhle to na té straně zatím kupovat nebudu, to mi přijde, to je zbytečný. A jinak teda tady kupovat zatím teda nic moc extra nemůžu, což je teda dosti na prd, to se mi moc teda nelíbí, no tak počkej, pojďme koupit teda tohle, tady si mi začnou teda vytvářet teda další nový, tady to je za reklamu, opravdu úplně totálně na prd, to je za reklamu a můžu za 12 000 koupit i tohleto, jasně, tím pádem budeme vydělávat daleko víc peněz. Ještě by to teda chtělo možná teda nějaký od toho týpka, který mi tady půjde zase za tou kasou, protože přece jenom ten kasař, jo, mi to daleko víc ulehčí. Takže za 30 000 ho může úplně v pohodě koupit, hele, čus, nazdar, mám 38 000, už tam teda bude neustále teď kolego stát. A já se teďko nemusím bojit starat, jo? Já bych jenom chtěl koupit ještě tady ty dvě lokace, takže můžu koupit tohleto. Ten týpek to tam teda může tak krásně roznášet. Za 36 000 můžu koupit ještě tohleto a to je vlastně všechno, co tady můžeme koupit. Jinak je to všechno za reklamu, což je úplně totálně jako na hlavu, no. A pak teda za 50 000 můžeme mít teda jako nějakou novou lokaci zase. Takže bych to viděl asi na to, že vlastně, no, vlastně už teďko tu chvíli, vidíte, mám 47, dobře, 74, můžeme jít do další lokace. Tady tentokrát koukám, že vytváříme, koukám nějaký donaty, wow, tak to je velmi dobré, to jsem za to velmi rád, že rovnou hned na začátek tady vytváříte donaty a doufám, že ty donaty budou jako stát hodně, protože jestli nebudou, tak budu naštvaný. Já potřebuji vydělávat pořádný peníze. Jo, tak donaty hned v základu teda se dáky prodávají za nějakých 1620, 1680 jsem tam viděl, takže to je velmi dobré, to je dobrá částka. Jinak ale já teďko přemýšlím, co teď dál, abych to tady teda nějak upgradeoval. Zatím teda nic moc extra nevidím. Spíš to asi vidím teda na to, že koupíme teda tohoto, co vytváří jakoby dvojitý ty donaty, je to rychlejší. A za 47 000 si myslím, že už jako investovat můžeme do něčeho, že jo. Takže do čeho? Tady máme teda věci za stovku, za 50. A nebo že bych to teda viděl na to, že bych teda teďko neinvestoval, ale že spíš bych vzal ještě zase znova donaty, prodal to a potom bych koupil teda nějakou tu věcičku za 50. To by mohlo být možná lepší, ne?
Takže hele, necháme to takhle naházet, děkuju. Vezmeme si teda peníze. Co ten týpek, on odešel bez placení, mě přišlo ty kráso, to je fakt skvělý. Dobře, 57 tisíc, pojďme koupit věcičku za 50, co to teda bude? O, jo, dobře. Máme tady teda donuty s posejpkou, zase ty čokoládový, takže velmi dobré. Já jsem velmi spokojen, jako ne, že ne, hned bych si dal donut, prostě kámo, nejvíc bych si dal donut. Lidi, napište mi do komentářů, jestli byste si taky dali donut, protože tohle je fakt skvělý. Hele, za 37 tisíc můžu koupit nějaký toho šéfa, takže já rovnou jdu koupit a jo, je to tam pořešený. Týpek tady běhá úplně totálně jak šílenec, takže já vezmu tyhle ty krásné čokoládový donuty, proč jich nemůžu vzít víc, mě přijde jako kdyby se bugnul obrázek. Koupíme takhle, dáme si tam ty čokoládový donuty a já bych to možná viděl na to, že potom bychom mohli koupit teda co samozřejmě 100 vejtra za 50 tisíc úplně totálně na pohodu. Hele, 60 litrů už máme, aby mi tam teda furt neustále jsem někdo dohazoval právě ty donuty, jo, přece jenom to chci, aby vlastně to bylo pořešený, zautomatizovaný a doufám, že teda nějaký ten týpek to tady bude nosit, vypadá to, že asi to tam teda už nosí, vypadá to na to, já teďko nevím moc teda se přiznám, jo, hele, už to tam nesl, dobrý, takže pohodička. Hele, za nějaký další peníze můžu koupit teda nějaký další upgradeičky. Já se teďko tady asi budu chvilku zase stát u té kasy, abych vybíral prachy. A kámo, během chvilky mít 130 litrů, to má fakt zírám, to je fakt neskutečný, takže paráda. Já to vidím teďko na to, že bychom ani nemuseli kupovat tady tohleto s těma donatama, i když možná bych to koupit mohl za... No, dobrý, mám oboje dvoje koupený, kámo, opět totálně na pohodu. A ještě bych to teda viděl na to, že bychom koupili právě tady za těch 100 litrů, jako by ty další donuty, i tady to za 100 a za 125. Prostě chtěl bych mít skoupený kompletně všechno, co teda můžu mít skoupený, protože je to hlavně teda i o tom, že tady potom musíte mít jakoby nějaký ty reklamy, takže to fakt jako řešit asi nebudu. A normálně mě přijde, už tady furt neustále odcházejí lidi bez placení. Ještě před chvilkou jsem sem přišel, ale má týpek odešel zase sám, jo. To je prostě fakt jako bizár. Jak to, že mi odcházejí lidi bez placení? To je fakt šílený. Hele, já si teď dám teda toho týpka, co bude vybírat peníze a už teďko mi nikdo nezdrhne bez placení. Prostě ne. Nezdrhne, ti říkám. Kámo, 200 tisíc takhle rychle vydělaných, to jsem fakt ještě neviděl v této hře, takže pojďme kupovat nějaký ty nové věci. Pojďme koupit teda tady tohleto, jestli to teda můžu koupit, teda jo, nice. Je to teda další lokace, kde můžeme vytvářet tyhle ty čokoládové donaty, takže velmi pěkně. Já bych to viděl teda na to, že rovnou je vezmu a rovnou to teda hodíme teda sem, nazdar, a si to můžu takhle nakoupit. A rovnou bych to i viděl na to, že koupíme tohleto, tohleto. I tohleto, takže nádhera, máme toho tady teda daleko víc, takže týpek, co tady teda roznáší, už můžete teda nosit to takhle krásně dolů. A viděl bych to i na to, že bychom teda koupili i tady tohleto, kde se nám teda takhle hezky produkujou ty donuty. Takže by to bylo velmi dobré, kdyby vlastně se sice produkovali, ale bylo by velmi dobré, kdyby to vlastně ten týpek mohl brát i odtuď. Ale no, těžko říct, jo, mně přijde jako, že prostě oni to nechtějí brát z IPC, oni to nechtějí vzít z IPC, dá to na tu polevu až potom. Tom to teda udělají nějak, to je šílený. Za 125 tisíc můžu koupit samozřejmě tyhle ty další donuty a to je ve finále úplně kompletně všechno, co tady v té hře můžeme dělat, protože jsem se koukal jakoby a další jakoby možnosti, kam bychom mohli jet, tak už nejstou. Takže je to celkem škoda. Lidi, pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like a musím říct, že se mi to líbilo, jako taková krásná idle hra, to vypadá velmi dobře. Víte teda, teda společného s tou čokoládou nebylo, ale jako aspoň jsme měli ty náplně z čokolády. Jako vypadá to fakt dobře. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a když tak se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.